Dobrý den, dámy a pánové. Teplické hráče čeká v neděli velmi prestižní zápas proti pražské Spartě. Ten se stejně jako celé předposlední ligové kolo hraje od 18:00. Den před zápasem se navíc můžete přijít podívat na otevřený předzápasový trénink A mužstva FK Teplice. Ten se koná na hlavním stadionu na Stínadlech od 17:00 a vstup na trénink je pochopitelně zdarma. Těšit se můžete na autogramiádu admirála Jevakoviče nebo Franciho Lizingiho. Přítomna bude samozřejmě gepardice Jane a křtít se také bude limitovaná edice nového trička ke 40 letům Stínadel. Proto dorazte všichni o víkendu na Stínadla. Včera vlastně skončilo vložené kolo Gambrinus ligy. Jak moc se přiblížila nebo oddálila záchrana Teplic po tomhle vloženém kole? No, nepřiblížila se, ani se neoddálila. Bohužel jedno kolo je za náma. Už se hraje jenom o 6 bodů. Toto kolo vyřešilo to, že Budějovice asi budou sestupovat. Co bude dál, uvidíme zase o víkend. No, máme doma Spartu, která včera utrpěla krutou porážku, tak musíme s ní budovat, aby jsme zachránili. Překvapila vás ta krutá porážka Sparty, protože ona v podstatě v průběhu zápasu prohrávala 3-0 a v Brně dostávala pořádně za vyučenou? No, kdyby mi to řekl někdo před zápasem, tak mi to překvapilo, ale co když v průběhu utkání mě to nepřekvapilo, protože Brno hrálo agresivně, bojovalo, běhalo, presovalo vysoko, na nic nečekalo, když to Sparta začala profesorsky a to se jí vymstilo. Bylo vidět, že Brno opravdu tenhle zápas vzalo jako klíč k záchraně, k tomu, aby si mohli pojistit tu ligovou příslušnost. Podobně by asi bylo vhodné, kdyby to přijali i tepličtí hráči v neděli. Samozřejmě, je to recept. Co jinak tedy čekat od Sparty, protože včera si vykartovalo několik hráčů, už předtím se vykartoval, nebo respektive dostal disciplinární trest Kveuke. Co čekat od Sparty? Včera jsem viděl rozhovor s trenérem Lavičkou ze Sparty, říkal, že ten zápas ještě nenechají bez dohry, tak uvidíme, jak se k tomu postaví vedení Sparty. Jinak od Sparty čekat bude hrát si Bednář, protože jich jak Lafata, tak Kveuke jsou vykartovaní. Mají tam celkem velmi, velmi rychlý kraj, Krejčí Kadlec, balón jim umí dát Hušbauer, umí jim dát Matějovský, je tam Vácha z dobrou ze zadní linie, uvidíme, no, jak se oklepou z této porážky. Jak se vůbec skládá teplická sestava, protože kvůli kartám bude chybět admirál Jevakovič, nejspíše také Franci Lizingi, kvůli dohodě klubů zase Andrej Kerič nebo Jakub Podaný? No tak teplická sestava se skládá takhle špatně, no. Tak máme ještě s Teplotama Jindráčka, no a tyto čtyři hráči nemůžou nastoupit, takže myslím si, že ten kádr není až tak široký, ale dohromady to nějak dáme. Ještě den před zápasem v sobotu vás čeká otevřený trénink pro fanoušky. Jak vnímáte tuhle tu akci? Jo, my máme velmi pozitivně, ať diváci přijdou a kouknou se, jak se A tým Teplic připravuje na důležitý utkání se Spartou, to je v pořádku. Ono to i asi nahrává tomu ta atmosféra ve městě, kdy vlastně tady bude probíhat to zahájení lázeňské sezóny, takže je to ideální recept, jak fanoušky nalákat nejen na ten nedělní zápas, ale i aby se přišli podívat, jak se tady připravujete. Samozřejmě, abych jim to chtěl pozvat ne na utkání, ale i na trénink, ať diváci vědí, jak vlastně vypadá příprava na utkání. Tak máte za sebou vložené kolo, když jste vlastně nastoupili v Liberci. Chtěli jste potvrdit záchranu, to se nepodařilo, ale přesto ten výsledek utkání Hradec Příbram vás přece jenom trošku posouvá nejspíš k záchraně. Tak v Liberci jsme chtěli bodovat, hráli jsme dvě vítězství teď po sobě, tak jsme chtěli udělat bod. Bohužel se nám to nepodařilo a je dobře, že Hradec neporazil Příbram a to nám pomohlo. Teď vás čeká v neděli Sparta, velmi prestižní zápas, tenhle zápas bývá svátkem, i když v podstatě už třeba o nic nejde, teď naopak bude mít ještě pořád velký náboj. Tak záchrana leží na hřiši, prostě ze Spartou je to zápas, nad který se těšíte a tenhle zápas rozhodne, zda se zachráníme nebo nezachráníme, a věřím, že si to uhráme na hřišti a že to zvládneme. Určitě jsi sledoval včera Spartu, když nastoupila v Brně. Ten zápas se jí vůbec nepodařil. Já se přiznám, jsem viděl až druhý poločas a byl jsem překvapený, když jsem viděl, že to je 3-0 v 50. minutě. A bohužel Sparta ten zápas nezvládla, no, a doufám, že to nezvládne i tady v Teplicích. V podstatě dvě největší útočná esa, Kveuke a Lafata, nebudou moci v Teplicích nastoupit. Jaké to je pro tebe tahle informace jako pro brankáře?
tak je to příjemné, protože Lafaté je nejlepší střelec z ligy, kolké to je golový hráč, ale je tam Karlec, je tam Bednář, takže nebude to pro ně oslabení, si myslím. U vás taky čeká několik absencí kvůli žlutým kartám i kvůli dohodě klubu, takže ono to bude asi na obou stranách podobné. Bude chybět hodně hráčů a uvidíme, jak se s nimi vypořádáme. Ještě v podstatě den před zápasem vás čeká tady otevřený trénink pro fanoušky. Jak se těšíš na tuhle akci? Tak je tady ta lazenská akce, to otvírání té lazenské sezony, tak snad tady přijdou lidi a bude to zajímavý trénink, no jestli tady budou lidi. By to mohlo být i zpestření pro fanoušky, protože v podstatě všichni, celé Teplice budou v centru města, takže by si mohli přijít třeba i sem odpočinout od hluku na stadion a přijít se na vás podívat. Takhle se přijdou podívat a jsme uvidí, jak to chodí před zápasovým trénink a všichni tady bude víc, to bude jenom dobře. No, asi velká návštěva se dá potom čekat na nedělní zápas, protože jak jsme říkali, zápas se Spartou je vždy svátkem. Tak je škoda, že ta Sparta nevyhrála v Brně, ještě, že by měli šanci na titul, že by tady bylo podle mě určitě plný stadion, ale věřím, že i takhle přijdou lidi.